Pokoj vám, sestry a bratři, v jménu našeho dobrého Pána Ježíše Krista. Moc rád vás vidím tady. I když nás je tady maličko o prázdninách, tak to vůbec nevadí. Pojďme si otevřít písmo v listu Efeským v 2. kapitole, kde budeme číst od 8. do 10. verše. Efeským 2. kapitola 8. až 10. verš. Kde stojí: Neboť jste zachráněni milostí skrze víru. A ta záchrana není z vás, je to Boží dar. Není na základě skutků, aby se nikdo nechlubil. Vždyť jsme jeho dílo, stvoření v Kristu Ježíši k dobrým skutkům, které Bůh předem připravil, abychom v nich žili. Takže záchrana není z našich skutků, ale zároveň my jsme stvoření k dobrým skutkům. Jak si s tím vyrovnat, jak to přijmout, jak to žít. Dneska se na to podíváme, ale mám na vás prvně takovou trošku záludnou otázku. Co myslíte, jsme charismatické společenství? Nemusíme odpovídat, jenom si sami tak jako v duchu. V duchu řekněte. Já věřím, že ty odpovědi budou možná od chraň Bůh, protože mnoha charismatická společenství jsou někdy víc možná lidská. Až po kéžby. Kéžby to tak bylo. A já věřím, že jsme charismatické společenství, protože jinak bychom nebyli ani církev, jako Kristovo tělo. A to nemluvím jenom o známých biblických soupisech duchovních charizmat, jako jsou dary proroctví, dar jazyků, dar výkladu jazyků, zázraky a uzdravování. O těch dneska tolik řeč nebude. Ani o dalších takzvaných služebnostech, jako jsou apoštolové, proroci, evangelisté, pastýři, učitelé. A dneska chci mluvit o trošku jiných charizmatech, darech Boží milosti, tak jak o nich mluví Bible. Ale nejprve maličko odbočím, možná hodně, od biblického Středomoří a Blízkého východu až po zasněžená pohoří severu k Eskimákům. Kolik my máme výrazů pro sníh, co myslíte? Já nevím, mně napadají 3 asi. Sníh, prašan, firn, víc jich mě do hlavy nepřišlo. Možná, že bychom ještě nějaký našli, ale nebude jich moc. Eskimáci jich mají ve svých jazycích 30 až 40 třeba. Protože sníh je velice důležitý pro jejich život. Neustále se s ním setkávají. V originálním jazyce Nového zákona, tak jak byl napsán v řečtině, je 9 výrazů, které do češtiny překládáme slovem dar. A jedním z těch výrazů je charisma, dar Boží milosti. To slovo dar chápeme, že je asi docela důležité. A dneska se právě na něj zkusíme soustředit. Podívejme se, odkud vlastně pochází ten pojem charisma nebo charismata. Charis, to je základ toho slova, znamená Boží milost. A v klasické řečtině, tedy nebiblické řečtině, vyjadřuje i pojmy jako krása, ladnost, něco, co působí potěšení a radost. Takže vrátím se k tomu textu, který jsme četli na začátku. Jsme zachráněni milostí, charis, skrze víru. Charisma, to už je projev této milosti. Častěji se to překládá jako dar milosti nebo dar Boží milosti.
A charismata, to jsou opakované projevy Boží milosti. U milosti je důležité to, že si ji nemůžeme zasloužit. Potom by to nebyla milost. Pokud si něco lze zasloužit, tak to opravdu není milost. Zasloužená milost je něco jako vyschlá voda. Pokud voda vyschne, tak není. Zmizí. Ale přesto míváme tendence se stále o to snažit, zasloužit si Boží milost. Ale milost, charis, nemůže být mzdou. S tím souvisí kromě těch charismatických soupisů darů asi i nejznámější verš, který také hovoří o daru Boží milosti, ale který si v češtině s charismatem moc nespojujeme. Je napsaný v Římanům 6. kapitole 23. verš. Mzdou hříchu je smrt, ale darem Boží milosti je život věčný v Kristu Ježíši našem Pánu. To už jsme se dostali k těm základním charismatům, darům Boží milosti. Takže mzdou hříchu je smrt, ale darem Boží milosti, řecky charisma Boží, je život věčný v Kristu Ježíši našem Pánu. Takže život věčný je dar Boží milosti. Ostatně všechno pro Boží království je dar. Máme tento dar? Dostali jsme ho? Máme věčný život? Tak máme charisma. Ale připomínám, že je to dar. Církev se dlouho k tomuto tématu stavěla jako ke mzdě. Mzdě za naše skutky. Ale je to Boží dar. Není na základě skutků, jak jsme četli na začátku, aby se někdo nechlubil. Ono i v jiných oblastech je nám někdy bližší to myšlení něco za něco. Na rozdíl od daru. Dokonce i u daru ducha jsme schopni přemýšlet ve formě něco za něco. Pane, až předběhnu svůj stín, až jej porazím, tak budu od tebe moct vzít nějaký dar. Ale to po nás Bůh nechce. A navíc pokud běžíte za svým stínem, má tu jednu velice nepříjemnou vlastnost. Vzdalujete se od světla. Bůh po nás nechce, abychom porazili vlastní stín. Říká nám vlastně jediné. Obrať se. Hebrejsky je to šup. Obrať se ke světlu. A když se obrátíme ke světlu, tak najednou náš stín zmizí. Už není před náma. Nemusíme nic dělat. Četl jsem, že Derek Prince, jak v době, kdy bydlel na Floridě, tak jednou přemýšlel o slunci. To je takový slunečný stát, tam slunce svítí skoro pořád. A musel o něm přemýšlet. A uvědomil si důležitou myšlenku, kterou si většinou asi neuvědomujeme. Dneska si to ani nemůžeme moc uvědomit, protože sluníčko úplně nesvítí. A tou myšlenkou bylo to, že slunce nevidí stín. Nemůže ho vidět. Ono samo je světlem, tak nemůže vidět stín. Přemýšlejme o tom. Ale vraťme se teďka k věčnému životu. Věčný život je jedním ze základních darů, charismat pro Boží království a je pro společný život s Bohem. Ale není první. Není prvním darem. Ani nemůže být. Padlý člověk, tak jak je, nemůže získat věčný život. Ani darem. Tady přichází v platnost Boží slovo.
už na konci 3. kapitoly Genesis, tam čteme Boží výrok o padlém člověku. A Bůh tam říká, ať teď nevstáhne ruku, aby vzal a jedl také ze stromu života a žil na věky. U mě to někdy funguje tak, že když něco řeknu, tak po čase už se to tak nějak rozmělní a za pár dnů nebo týdnů už to třeba nemusí platit. Ale u Boha to tak není. U Boha, když něco řekne, tak to trvá na věky. Nechápejme to tedy tak, že Bůh po nějakém dlouhém čase změnil názor a dal nám jenom tak věčný život. Věčnost pro porušeného a padlého člověka, to by byl opravdu problém. Na věky v tomto stavu je docela hrozná představa. Lidé usilují někdy o věčnost, jenom tak, jak jsou. Ale běhá mě z toho mráz po zádech. Bez možnosti návratu k svatému Bohu je to opravdu hrozná představa. Ještě dříve, než obdržíme věčný život jako dar Boží milosti, musíme přijmout jiný dar Boží milosti, ten nejzákladnější, z něhož se pak odvíjí všechny další dary Boží milosti, nebo chcete-li charizmata. V Římanům v 8. kapitole 32. verši ten verš o Bohu a Božím plánu mluví takhle. On neušetřil vlastního syna, ale za nás, za všechny ho vydal. Jak by nám spolu s ním nedaroval všechno? Boží dár je především a v první řadě sám Boží syn Ježíš Kristus. Jak by nám spolu s ním nedaroval všechno? Bůh nám ho daroval. A k tomu ještě vlastně všechno. Ale to bývá někdy zneužíváno pro takzvané evangelium prosperity. Ano, Bůh má o nás zájem a chce nás zabezpečit. Záleží mu na nás. Nejsme pro něho nic. Miluje nás tak, že obětoval svého syna. Ale přesto mám za to, že ono všechno se týká především duchovního zabezpečení pro Boží království. Kdybychom totiž v té 8. kapitole Římanům četli dál, tak narazíme na pojmy jako soužení, úzkost, pronásledování, hlad, nahota, nebezpečí nebo dokonce smrt. Všechno to tam stojí. A to nikdo nevyhledává. Nikdo potom netouží. Ale někdy se tomu tady na zemi nejde vyhnout. Ale ani přesto nás nic nemůže odloučit od Boží lásky, která je v Kristu Ježíši. On je ten hlavní dar Boží milosti, charis. To je potěšení, radost, krása. Řecký charis. Není Bůh úžasný? A díky Božímu daru v osobě Ježíše Krista tak přijímáme vše, co je s ním spojené. S ním je spojený dar Ducha Svatého, Ducha Kristova a jeho projevů, jeho moci k společnému prospěchu. Můžeme přijmout darovanou spravedlnost, Kristovu spravedlnost. Darovanou svatost, posvěcení, Kristovu svatost. Můžeme přijmout Kristovo vzkříšení a jeho věčný život, tak jak je posazen na nebesí. Apoštol Petr to v 2. listu, na začátku 2. listu shrnul takto. Jeho božská moc nám darovala všechno, čeho je třeba k životu a zbožnosti skrze poznání toho, který nás povolal vlastní slávou a mocí. Víte, Bůh nám neodpustil proto,
že se snažíme být lepší. Neslyší nás proto, že už dlouhé roky navštěvujeme společenství, sloužíme. Všechno, co máme a čím se můžeme vykazovat, je Boží dar spojený právě s osobou Ježíše Krista. I ten věčný život, jsme četli v tom textu na začátku, je v Kristu Ježíši našem Pánu, v nikom jiném. Je to jeho věčný život. My můžeme žít jeho věčný život. A i charisma, nebo dar Boží milosti, o kterém bude řeč, je jeho. Je to právě ta Kristova spravedlnost. V Římanům v 5. kapitole od 15. a 17. verš vám přečtu. Avšak s darem milosti, charismem, tomu není tak, jako s proviněním. Jestliže proviněním jednoho člověka mnozí zemřeli, mnohem více se na mnohé rozhojnila Boží milost a dar spravedlnosti v milosti toho jednoho člověka Ježíše Krista. Jestliže proviněním jednoho člověka smrt vládla skrze toho jednoho, tím spíše ti, kteří připomínají hojnost milosti a dar spravedlnosti, kteří přijímají hojnost milosti a dar spravedlnosti, budou vládnout v životě skrze toho jednoho Ježíše Krista. My jsme byli ospravedlněni podobně jako Abraham, z víry v Boží slovo. Abraham sám nedosáhl této spravedlnosti, ale byla mu díky víře připočtena. Tak to čteme. Ale u té Boží spravedlnosti se chci na chviličku zastavit, jenom abychom si uvědomili, ona má totiž dva směry. Protože jsme v čase a žijeme v čase. Ten jeden, který si většinou představíme, když se mluví o spravedlnosti jako daru, ten jde do minulosti. Díky Ježíši Kristu je vymazán dlužný úpis, jehož ustanovení svědčila proti nám. A budeme-li věřit Božímu slovu, tak si můžeme být jistí, že Bůh nám odpouští všechna naše provinění. Všechnu nespravedlnost. Jsme obmytí Kristovou krví. On to vzal na sebe všechny naše hříchy a zaplatil tím nejtvrdším způsobem. Není těžší a větší trest než trest smrti. Ale pokud zůstaneme jen u tohoto směru, tak jsme jako řidiči, kteří v noci jen couvají a ve světle reflektorů potom vlastně vidí to, co ve tmě přejeli. Pane, odpust mi. A on odpouští. Ale to není efektivní způsob pohybu. Slováci by řekli napředování. To je krásné slovo. Takhle se moc daleko nedostaneme. Když pojedeme do tmy a jenom potom před sebou uvidíme, co jsme udělali špatně a budeme prosit za odpuštění. Když se v 3. kapitole Efeským apoštol Pavel modlí za pochopení Boží lásky pro Efeské, mluví o délce, šířce, ale také o dvou rozměrech týkajících se výšky. Abyste byli se všemi svatými schopni pochopit, jaká je šíře a délka, výše a hloubka a poznat Kristovu lásku, která převyšuje poznání. A tak byli naplněni až do vší plnosti Boží. Ona výška té Kristovy lásky je asi ten zásadní rozměr, protože převyšuje poznání. Ale důležité je také naše postavení v Boží lásce. A představuji si to tak, asi jako kdybyste chtěli vylézt na nějakou rozhlednu. Tak se tam pohybujete v rámci nějaké šířky a délky, ale důležitá je ta výška, abyste potom dobře viděli. A ta výška určuje vlastně to, co je pod vámi, co už jste zvládli, kam už jste se dostali, ale také to, co je nad vámi, co vás ještě čeká.
to, co máte připraveno před sebou. Podobně to taky chápu u té darované spravedlnosti. To, co je za námi, je to, co nám bylo odpuštěno díky Boží milosti. A že je toho hodně. Ale je tu také ještě něco před námi. Přijměme dar Boží spravedlnosti nejen pro minulost, ale i pro přítomnost a budoucnost. Jak se tam psalo v tom textu, který jsme četli na začátku, vždyť jsme stvořeni v Kristu Ježíši k dobrým skutkům, které Bůh předem připravil, abychom v nich žili. To se mluví o té darované Boží spravedlnosti. Celá tato spravedlnost, to, co Bůh očistil, vymazal ten dlužní úpis, i to, co je před námi, co nám nabízí. Kristovu spravedlnost je dar. Není z nás, aby se někdo nechlubil, jsme četli. Máme k dispozici dar Kristovy spravedlnosti. Máme k dispozici dar Boží milosti v osobě Ježíše Krista. On je každému nabízen. U daru je ale důležité také to, jestli jej přijmeme. A pokud jsme přijali jeho odpuštění, jeho oběť, prolití jeho krve, dokážeme přijmout rovněž jeho život, vzkříšení a posazení na nebesích. Jak se říká v 6. kapitole listu Římanům v 8. verši, jestliže jsme s Kristem zemřeli, věříme, že s ním budeme také žít. Ono na konci toho je tečka. Je to tvrzení Božího slova. Taky tam může být ale trošku otazník pro nás. Takže na otázku, co máme dělat, máme v Biblii univerzální návod. Jestli si vzpomenete na Petrovo kázání o letnicích, tak on ho tam říkal. Petr jim na tu otázku řekl, učiňte pokání, každý z vás, ať se dá pokřtít na základě jména Ježíše Mesiáše na odpuštění svých hříchů a přijmete dar Ducha Svatého. První věc, která tam stojí, je ono pokání, ale to hebrejsky je vlastně obrácení. Obrácení se k Bohu, ke světlu. Druhá část zní přijmi identitu Ježíše Krista. Nezůstávej sám. Pokřti, ponoř se ve jméno Ježíše Krista, skryj se v jeho svatosti, v jeho spravedlnosti, v jeho věčném životě. A pokud toto uděláme, tak to dostaneme darem. Skrze Ducha Svatého, Ducha Kristova. A podobně, jak to platí o tom počátečním rozhodnutí pro Krista, kdy potřebujeme se obrátit k němu, přijmout křest, jeho identitu a zaslíbený dar vlastně Ducha Svatého, tak to platí pro jakékoliv naše další rozhodnutí. I ke mně Bůh tady takto mluvil. Když jsem si mu tak trošku stěžoval, že prvně se musím nějak vyrovnat ze smrtí potom můžu jít dál. A on mě odpověděl jednoduchým slovem, obrať se. Obrať se. Obrať se ke mně. Ke světlu. Neprobírej se stíny, nehledej to, co není. Obrať se ke světlu. Obrať se ke mně a dostaneš moje vyrovnání. To, co ti chybí. Amen. Tak je to s každou naší potřebou. Abychom si zapamatovali, že všechno pro Boží království, všechno důležité pro Boží království je dar. Dostáváme tak vlastně to, na co nedosáhneme. Tak já mám pro vás taky dar, nebo dárek, nebo dáreček. Tady máte potom
si pojďte vzít propisky s textem jsme zachráněni milostí, charis, skrze víru. Je to Boží dar. Takové vyznání, takové připomenutí toho, že vlastně všechno, co máme, jsme dostali. Jsme dostali od Boha. A tím už chci končit. Pojďme se teďka stišit k modlitbám. A pojďme děkovat Pánu za to, co v něm máme. A učme se čerpat od něho. Tu jeho spravedlnost, jeho dary, to, co nám nabízí, co je v něm. Amen. Drahý